Všichni malí chlapci v Evropě, Americe nebo v Asii si aspoň jednou v životě hráli s elektrickým vláčkem. Mnozí zestárli a začali se věnovat něčemu jinému, ale někteří si nadšení pro tyto vláčky uchovali po celý život. Slunce nad miniaturními modely vláčků nikdy nezapadá. Členy tohoto společenství najdeme v Bruselu, stejně jako v Los Angeles nebo v Tokiu. Dělí se do dvou velkých skupin. Ti první stavějí železniční dráhy, po kterých se jejich vláčky prohánějí. Ti druzí je sbírají a vystavují je ve vitrinách. Kolem nich se samozřejmě točí i spousta profesionálů. Svět železničního modelářství oplývá specializovanými obchody, veletrhy a výstavami. To vše financuje desítka velkých světových výrobců, kteří amatérům nabízejí stále renovované a nové výrobky. A my se na tento zvláštní svět podíváme. Náš pohled ovšem bude nutně nespravedlivý a omezený, neboť tento svět je příliš velký na to, abychom stihli všechno. Spektrum uvádí dokumentární film Okouzlující modely železnic. Tokio, Japonsko. A před námi Michel Theoval, Francouz, který v Japonsku žije. V tašce má několik vagónů a lokomotiv, které chce dnes projet. Jako každou neděli ráno se vypravil do svého modelářského klubu. Tento klub, jako většina ostatních, má svou osobitost, téma, kolem kterého se jeho činnost točí. Tématem tohoto klubu je mezinárodní charakter a historická přesnost jeho modelů. Tohle je noční vlak do Okajida, The Blue Train, The Railroad of Okajido. A protože do Okajida nevede elektrifikovaná trať, má dvojité dieselové motory. Je moc hezký, dobře vybavený. A na úzkokolejné trati jede motorový vlak provencálských železnic. Míří z Nice do Digne. Železniční modelářství je sen, protože představa vlaku je spojena s cestováním. Je určeno lidem, kteří sní o tom, jak cestovali nebo budou cestovat, jako mí japonští přátelé. Hrát si s evropskými vláčky pro ně znamená tak trochu poznávat Evropu. A pro lidi, kteří projeli svět, je nesmírně zajímavé mít vláčky z nejrůznějších zemí. A to tím spíš, že až donedávna byla železniční technika velmi typizovaná. Byla stejně typická jako regionální zvyky v Evropě. Tohle je například starý německý motoráček. Jehož výroba vznikla na základě řešení inženýrů, kteří sice měli kontakty s okolními zeměmi, ale také vlastní představu, jak vyrábět motorové vlaky. Myslím, že tyhle byly s benzinovým pohonem. Musí se člověk zajímat o velké vlaky, aby se mohl zajímat o modely? Myslím, že ano. Někteří lidé, kteří si hrají s miniaturními vláčky, jsou zároveň skutečnými experty v oblasti železnic. Tohle je Estrella. Má výjimečný žlutomodrý nátěr. Poštovní vagón je žlutý a má barvy španělské královské pošty. Tenhle jezdíval ze Španělska do Paříže. Co kdybychom vyměnili osy? Všimněte si, že tento klub je doslova předspaný vagóny a lokomotivami, zatímco výzdoba kolejišť a okolí je jen základní. V jiných klubech to může být přesně naopak. V Evropě jsem byl členem klubu, který je úplně jiný než tenhle. Jeho členové se zajímají o mimoevropské vlaky a o vlaky z východní Evropy. Proto se klub jmenuje Železnice východní Evropy a Orientu. Jeho zájem vlastně pokrývá oblast, ve které jsme teď. Tohle je Eurostar, který ve Francii jezdil 250 km za hodinu, ale v Anglii jen 150. Le final, quoi.
A když to počasí dovolí, celý klub se přestěhuje ven. Klub má asi 30 členů a vysoký věkový průměr, což je ostatně charakteristické pro většinu modelářských klubů. Členové klubu mohou přijít, kdy chtějí. Obvykle se scházíme v neděli. Funguje to velice svobodně. Všichni, dokonce i přátelé nečlenů klubu, sem mohou přijít a hrát si z vláčky. Kolejiště a modely jsou samozřejmě nejdůležitější, ale není to všechno. Součástí hry je také okolní dekorace. A protože si hrajeme v zahradě, stromy a trávník tvoří zadní plán. Nevím, jak je to v jiných zemích, ale můžu vám říct, že v Japonsku malí kluci milují všechno, co se hýbe. Letadla, auta i vlaky. A co se týká mě, nevím přesně, proč jsem si vybral zrovna vlaky. Došlo k tomu docela přirozeně a už velmi dávno. Nyní se přeneseme o 800 kilometrů na východ. Jsme na jednom newyorském předměstí v prostorách Long Island Railroad Clubu, který představuje diametrálně odlišný přístup k železničním modelům. Zatímco Japonci si hrají v zahradách, Američané se zakopali pod zem. A protože jsme v Americe, tento klub charakterizují obrovské podzemní prostory, mnoho členů, kvalita dekorace a technická dokonalost. Každá lokomotiva má na boku svůj kód. Tento kód je naprogramovaný v komponentu uloženém v lokomotivě. Když chceme na dálku řídit nějakou lokomotivu, třeba tuhle, číslo 3046, navolíme si její kód. Ten je tady. Číslo 3046. Lokomotiva reaguje jen na svůj kód. Když chci dálkově ovládat tuhle lokomotivu, navolím si její kód a ona bude poslouchat moje příkazy. Nefunguje to. Díky tomuto systému mohou členové klubu používat stejnou dráhu a přitom jezdit každý svým vlakem. Každý kontroluje jen ten svůj. Hodně se přitom ovšem nachodí, protože dráha je dlouhá skoro půl kilometru. Hlavním tématem tohoto klubu je nákladní doprava. Dekorace proto představují seřaďovací nádraží, ocelárny nebo skladiště. Je tady všechno, včetně úřadů. Tohle jsou cestovní výkazy. Simulujeme tak fungování skutečné obchodní společnosti. Žádný vagón se nesmí vydat na cestu, dokud nemá ve výkazu překladiště a cílové místo, jako ve skutečnosti. Moje železniční společnost je ze Santa Fe. Proč zrovna ta? Nevím, asi to souvisí s magií a mystikou západu. Divokého západu? Ano, možná. Byla to úžasná doba. Ale mám ji rád i proto, že to byla společnost, která měla úroveň. Bohužel už neexistuje. Pohltila ji jiná společnost. Asi bychom měli spustit prapor na půl žerdi. Vlaky jezdící po těchto tratích vyrábí asi 10 značkových výrobců.
V Evropě jsou nejznámějšími jmény Rocco a Fleischmann v Rakousku, Rivarozzi a Lima v Itálii, Juf ve Francii a Märklin a Arnold v Německu. K něm ještě můžeme připočítat Kato v Japonsku nebo Lionel ve Spojených státech. Abychom si mohli odpovědět na otázku, jak se průmyslově vyrábějí železniční modely, navštívíme továrnu společnosti Märklin v německém Geppingenu. Je to historické místo, protože u Märklinu železniční modely vlastně vznikly. Bude nás provázet pan Gogel, který tu má na starosti styk s veřejností. Psal se rok 1859, když klempířství Theodora Friedricha Wilhelma Märklina začalo vyrábět hračky z lisovaného kovu. Nejprve příslušenství do domů panenek, například kastroly a vařiče. Sklidili takový úspěch, že podnik přešel na výrobu hraček. Tohle je první lokomotiva Märklin. Jak můžete vidět, pohání ji motorek na péro, které se natahovalo klíčkem. Samozřejmě nefungovala dlouho. Byla vyrobena v roce 1891. To je datum, které je obecně považováno za zrod moderního železničního modelářství. Společnost Märklin zaměstnává asi 2200 lidí ve čtyřech výrobních závodech po celém Německu. Tady v Geppingenu vyrábíme lokomotivy. Máme tu i skladiště pro celou Evropu, obchodní oddělení a vývojovou dílnu. Vyrábíme na 100 lokomotiv a více než 200 vagónů. Jak se na trhu objevují nové modely? Tady stejně jako u konkurenčních společností se jen velmi zřídka objeví model, který by neměl vzor ve skutečnosti. Vývojová dílna tedy pouze kopíruje a zmenšuje existující vzory. O zavedení výroby nového modelu rozhoduje řídící výbor. Návrhy vycházejí z pozorování materiálu, který velké železniční společnosti, jako například německé železnice, uvádějí do provozu. Kdykoliv nějaká železniční společnost použije jinou barvu vagónů a lokomotiv nebo změní logo, okamžitě na to reagujeme. Firma Märklin si zakládá na vysoké kvalitě doplňků a barev. Aby byl nějaký model úspěšný, například lokomotiva, musí naprosto přesně odpovídat originálu. Musí mít všechny detaily, ale nesmí být příliš křehká. U firmy Märklin se na výrobě podílí jen málo subdodavatelů. Takřka všechny výrobní operace se dělají tady, včetně tavení kovových ingotů. Naše modely jsou celé vyrobeny z kovu. Stroj nalije slitinu do formy. Když je odlitek vyjmut z formy, čištění a úpravy se provádějí ručně. Pak následuje úprava povrchu. A právě na vnější výzdobě a laku záleží, zda je bitva o věrohodnost modelu vyhrána nebo prohrána. Tady v Geppingenu děláme všechny operace týkající se lakování a glazování. Model je lakován několikrát. Prakticky vždycky se jedná o několik operací. Nejprve je model automaticky natřen základní barvou. Pak se za pomoci různých šablon přidávají další barvy. A nakonec se tisknou detaily. Je to precizní práce a text je čitelný dokonce i na nejmenších štípcích. Ale ani při průmyslové výrobě se nedají některé detailní operace kolem nátěru zmechanizovat. Když jsou karoserie natřeny a dokončeny, zbývá všechno zkompletovat, nasadit na osy elektrické motorky a modely vyzkoušet. Když si budete chtít koupit tyhle malé zázraky, budete na to potřebovat 100 až 200 eur.
Ale opravdoví nadšenci se nespokojí s tím, co najdou v krabici. Chtějí modelu vtisknout svoji značku a pojetí. Jana Voda, specialistu na patinu železničních modelů, jsme zastihli při prohlídce železničního depa v Dijonu. Tak, tady jsme v srdci depa. Je to skutečné doupě. Místo, kam by se přáli dostat všichni modeláři, aby mohli vidět stroj rozložený na součástky. Je dobré fotografovat detaily, protože to jsou věci, které pak lze přenést na model. Tohle je třeba krásný příklad patiny, která by mohla na modelu vypadat skvěle. Je to barva motorové nafty. Jsou to úžasné věci. Například stupátko ošlapané tisíci kroky. To je taky jedna z věcí, které se mohou přenést na model. Dodají mu trochu života. Dovedeme si pak představit, že právě tudy nastupuje strojvůdce. Trocha dekorační hlinky stačí, aby tahle střecha tak nezářila, protože to pak nevypadá realisticky. Je to krásná barva, ale odpovídá novému stroji a ne tomu, který už jezdí. Moje koncepce modelářství spočívá v inspiraci realitou. Snažím se reprodukovat něco, co jsem viděl, buď kdysi jako dítě, nebo co můžeme na vlacích vidět dnes. Existuje spousta způsobů, jak věci vidět. Nejzajímavější je evokování reality. Myslím, že se jedná o nalezení rovnováhy mezi jemnými detaily a přijatelným připomenutím skutečnosti. Princip filmové dekorace? Do jisté míry ano. Myslím, že bychom se měli inspirovat filmovými, ale i divadelními praktikami, protože se opravdu jedná o jakési aranžování scén. To platí zejména o světle, o nanášení patiny nebo o rovnováze jednotlivých dílů. Myslím, že striktní dodržování reality by nebylo tak zajímavé. Takhle může vypadat barva motorové nafty. Nanesu sem trochu patiny, protože tohle jsou staré stroje, takřka na konci života. Nikdo už se o ně nestará a nečistí je tak, jako ty nové. Jan Bot se zajímá nejen o vlaky, ale i o to, co je obklopuje. Vytváří jakési vyzdobené minivitríny, kterým se říká diorámy. V jiných činnostech, a zejména ve vojenském modelářství, dioráma často představuje cosi strnulého a nehybného. Ale já s oblibou říkám, že mám rád živé diorámy. Na malém prostoru v nich vytvářím velmi přesné a konkrétní scény. Když vlak vyjíždí na nádraží, musí se pohybovat. Stojící vlak mě neuspokojuje, nestačí mi. Když mi dojde inspirace, chodím se dívat na to, co zbylo ze starých železničních tratí. A vždycky dostanu chuť oživit je. Když se vrátím do dílny, okamžitě se snažím přenést své představy do makety. Je to těžká práce, ale snažím se myslet na všechny detaily. Cesta, která tady stoupá nahoru, je čím dál užší, aby vyvolávala dojem, že skutečně utíká k obzoru. Myslím, že je to vážně velmi těžká práce, ale vždycky stojí za to. Na téhle diorámě musím ještě dodělat všechny stromy a hlavně keře, které pak zamaskují místo, kudy vlak vjede do zákulisí. Vidíte, zase používám termín z divadla, zákulisí. Vlak vjede jako herec na scénu, zahraje krátkou etídu, pak zmizí divákovi z dohledu a vjede do zákulisí. Já obecně miluju svět kolem železnice a miluju i svět, který tu železnici obklopuje. Tím chci říct, že miluju vlaky, ale fascinují mě například i parní motory. Jenomže parní motor ve vitríně ve mně nevyvolá žádný pocit. Musí být v chodu, musí v něm být život, musí být cítit mazacím olejem. Chci ho cítit i na kolejích a na pražcích, mezi kterými roste tráva. Zkrátka snažím se reprodukovat vizuální aspekt prostředí, které železnici obklopuje.
Myslím, že v tom vidím jezdit všechny vlaky svého dětství a že do jisté míry se snažím znovu prožívat chvíle, které mě kdysi tolik fascinovaly. Výroba diorám není jen záležitostí osamělých nadšenců. Některé kluby si z ní udělali hlavní téma činnosti. Jsme na předměstí francouzského města Rennes. Je letní večer. Členové klubu Saint-Grégoire přicházejí jako každý pátek přiložit ruce k dílu na dokončení obrovské kruhové diorámy, jejíž délka se blíží 50 metrům. Připravují ji na příští modelářský salon. Na rozdíl od Jana Bouda, který vytváří pouze imaginární dekorace, zdejší členové si pro své dílo zvolili konkrétní místo v konkrétní době, nádraží v Quiberonu na počátku 70. let. Je to taková turistická trať. Na ostrov jezdí spousta lidí, na silnicích jsou zácpy a vlak lidem umožňuje pohybovat se po poloostrově přece jen pohodlněji. My se tu snažíme vytvořit iluzi letní sezóny. Podřídili jsme tomu všechno. Co se týče například světla, zvolili jsme to nejteplejší. A tak je to se vším. Je to jakási alchymie, která nám slouží k dokonalému vytvoření prostředí. A na nádraží se odehrává spousta miniscének. Nevím, jestli je to čest, ale mezi těmi figurkami jsem i já. Protože jsem chodil v poledne s kamarádem do McDonalda a jídlo jsem si nosil do auta. Jsou to takové drobnosti. Vidíte? Pak jsou tady odvážnější nebo spíš legračnější scénky. Tady za těmi stromy jsou schované půvabné slečny jen ve velmi lehkém oblečení. Jsou vidět jen trochu. Tady se výjíždí z Quiberonského nádraží, ale trať samozřejmě zůstává na poloostrově a vede do zóny, na které právě pracujeme. Je to vlastně nejužší část poloostrova. Snažíme se tady přesně zachytit, jak vypadala trať a reprodukovat scénky ze života. Možná je to jistá forma fantazie, ale v chování těch figurek se snažíme zachytit skutečný život. Existují lidé, pro které je vlak sběratelským objektem a jsou další, kteří ho považují za velmi kvalitní hračku. Zdá se jim úchylné, když si někdo koupí vláček za 300 franků a pak se baví tím, že ho úplně rozebere a přebarví. Říkají, že ten člověk je střelený, ale taková změna přispívá k iluzi skutečnosti. Každá souprava, která přijede z Itálie, je plná grafity a tak jsme to udělali také. Tyto vagónky z grafity se bezesporu brzy stanou objekty sběratelské vášně. A v takovém případě se nevyhnutelně ocitnou v Chartres, v dražebním sále doktora Lelievra, velkého odborníka na hračky a miniaturní modely. Mám skončit? Dobře, 4400 po třetí. Je to vaše desítko. A teď ukažte Tandler. Tak, tady máme jeden šamalou a tamhle druhý. 1300 od tamtoho pána. Mám přihodit? Pokračujeme. Tady se scházejí všichni sběratelé vzácných a starých modelů. Ale kdy se vlastně začaly modely vláčků vyrábět? První modely se objevily v polovině 19. století, když byla uvedena do provozu trať z Paříže do Saint-Germain. Tehdy se začaly vyrábět malé kopie tamních vlaků. Zrod modelů se tedy váže k polovině 19. století. 9500 po třetí. Kdo si přihodí? Bravo, 73, 9500. Prodáváme jen železniční modely. Všechno, co se týká německé, francouzské a anglické železnice. Hlavní značkou je tady německý Märklin. Jsou tady lokomotivy, vagóny a motorové vláčky. Lokomotivy mechanické, parní i elektrické.
Dnes jsou v sále zástupci 5 až 6 národností. Jsou tady lidé, kteří mají doma dráhy, a pak jsou tady ti, kteří schánějí vzácné kusy, aby si je mohli vystavit ve vitríně. Vyvolávací cena za tenhle elektrický vláček je 1000 franků. 1000 franků! Kdo dá 1200 franků? Bůh železnic se jmenuje Märklin. To je německá značka. Ale dnes odpoledne prodávám francouzský vlak Jeep, což je modrý motoráček se 3 modrými vagónky. Jen málo sběratelů takový vlak má, takže jeho cena může jít velmi vysoko. Pro všechny přítomné jsou železniční modely něčím mimořádným. 58 tisíc, 70 tisíc, 78 tisíc, 88 tisíc, 100 tisíc. 100 tisíc poprvé, 105 tisíc, 110 tisíc franků, nikdo si nepřidá, 110 tisíc franků poprvé, po druhé. Už nikdo? Bravo, máte to za 110 tisíc, 1,80. Tento svět velkých sběratelů je díky cenám, mezi kterými se pohybují, světem sám pro sebe. Pan Kawashima je bohatý majitel japonské sítě autoškol. V zahradě si nechal postavit budovu, která je přístřeškem pro jeho nádhernou sbírku lokomotiv a vagónů, která patří k největším na světě. Obsahuje skoro 3000 kusů. Tady jsou japonské vlaky. A za nimi následují anglické modely a francouzské modely. Tohle je německý model. Hamburg-Frankfurt. Je to německý vlak vyrobený ve Švýcarsku. Tohle jsou švýcarské vlaky a několik italských a německých modelů. Tady odtud jsou to americké vlaky. Tenhle mám moc rád. Je to parní lokomotiva, která tahala nákladní vlaky mezi Dallasem a Milwaukee. Byla velmi silná. V přízemí si pan Kawashima vybudoval dráhu, na které si může svoje vláčky pouštět, zejména americké modely. Pan Kawashima zbytečně nic neriskuje. Jeho nejkrásnější kusy jsou uloženy ve skříni v jeho bytě. Tohle je anglická parní lokomotiva Stirling. Tyhle modely jsou ze dřeva. Musí být uloženy tak, aby se k ním nedostala žádná vlhkost. Jsou vzácné dokonce i v Evropě. Některé vám ukážu. Tyhle makety nám vyprávějí o vývoji v jednotlivých zemích. A to se mi na tom líbí. Člověk se musí zajímat o historii, aby mohl takové věci sbírat. Lincoln
Když byl například prezident Lincoln zavražděn, jeho tělo vozili napříč Amerikou ve vlaku. Byla to jakási pohřební cesta vlakem a podobných příběhů najdete v historii spoustu. Když je někdo tak velkým sběratelem jako pan Kawashima, nemusí chodit za výrobci. Oni přicházejí za ním, aby mu nabídli seznam svých nových modelů. Podívejte se, jak dokonale je vyrobený spodek. Motory jsou zavěšeny přesně jako u originálu. Dokonce i vnitřní část dveří má všechny potřebné detaily. Cena je asi 5000 eur. Tyto výrobky omezených sérií jsou specialitou řemeslnických firem, jako je například Tesondo, kde pracuje asi 15 lidí. Její dílna je na tomto tokijském předměstí. U této výstupní kontroly se ověřuje hlavně to, jestli jsou sváry a spoje dokonale provedené, jako u tohoto modelu. Výsledkem jsou astronomické ceny. Za jednu lokomotivu zaplatíte 4 až 10 tisíc eur. Všechny naše vláčky jsou vyrobeny ručně. Nemáme žádnou výrobní linku. Všechno vyrábíme ručně. Nejčastěji používáme Mosas, protože nerezaví a její barva zůstává stejná. Zároveň je to kov, který se dá velmi dobře lakovat. Vyrábíme kolem 300 kusů od každého nového modelu. Problém je, že v Japonsku se dobře prodávají pouze ty vláčky, které jsou replikami velkých vlaků jezdících v té které zemi. Ostatně tak je to všude na světě. Nemůžeme tedy vyrábět tisíce miniaturních vláčků, jako se to dělá v ostatních průmyslových odvětvích, které vyvážejí do celého světa. Pro malé série je Mosas nejlepší materiál. I ve Francii žijí vášniví milovníci miniaturní železniční mechaniky. Guy Boileau, městský strážník na penzi, je stále aktivní řemeslník. Je živoucí legendou v tomto světě, ve kterém se všichni znají se všemi. Dnes se vydal ke svému příteli Henrimu Siberovi, aby vyzkoušel model, který právě dokončil. Guy Boileau totiž sice vyrábí vláčky, ale nemá dráhu, na které by je vyzkoušel. To je krása. Já bych něco takového taky chtěl. Na kterou koleji můžu dát? Počkej, dám něco stranou. Tak, na druhé koleji máš zelenou, Guy. Je to na tobě. Chovej se jako doma. Ne, nejde do ní proud. To nechápu. Včera jsem přece odstranil res na kolech. Mělo by to fungovat. Ten motor má zvuk jako staré mašiny. Zkus nejvyšší otáčky. Guy Boileau své lokomotivy nelakuje. Nechává holý kov, aby mohl každý divák obdivovat jeho práci. Takhle je to vždycky. Když televize začne točit, všechno má poruchu. Ale proč to nejde? Necháme toho.
Abychom mohli Bualovu práci ocenit, musíme si tuto lokomotivu zapamatovat. V jeho dílně totiž uvidíme jen kovové tyče a plechy. Až po tisících hodinách práce odtud vycházejí takové lokomotivy, jaké jsme viděli a ještě uvidíme. Když mi bylo 11 nebo 12, začal jsem vyrábět papírové modely. Mé školní sešity neměly desky. Všechny se proměnily ve vagóny a lokomotivy. První kovovou lokomotivu Gibualo vyrobil před více než 30 lety. V jednom obchodě v Lyonské ulici poblíž nádraží jsem uviděl nádhernou lokomotivu. Byla to slavná 241, nelakovaná. Stál jsem před ní jako opařený. Stála 1000 franků, což byla naprosto nepředstavitelná suma, takže jsem si ji nemohl koupit. A tak jsem si řekl, a proč by si ji nemohl vyrobit sám? Tehdy jsem byl zvyklý pracovat jenom s papírem. Ani nevím, jak jsem tu lokomotivu vyrobil. Neměl jsem vůbec žádné nástroje, kromě páječky. Ale přesto je to výjimečný stroj. Celý je sesazený dohromady. Uvnitř je pružnice a kliková hřídel, jako u opravdové lokomotivy. Funguje zatažení podvozku, všechno jako u opravdové lokomotivy. To znamená, že se jedno kolo opírá o druhé a tak dál. Ukážu vám tenhle motoráček. Podobný řídil můj otec v La Roche. A když se dobře podíváte do strojvůdcovy kabiny, tak ta figurka v modrém, to je můj otec. A ten malý kluk v červeném tričku, který drží v ruce brzdu, to jsem já. Takže je to vzpomínka na dětství? Tak trochu ano. V motoráku svého otce jsem vždycky houkal na houkačku. Tenhle model mě stál 700 hodin práce. Všechny díly byly vyrobeny tady, včetně kol, pro která jsem si musel předem ulít formu. Jediné, co jsem nevyráběl, je motor, přední světlomety a kouřovod. Pokud si dobře vzpomínám, tak uvnitř je 1500 součástek. Jenom v tomhle malém modelu kompresoru je jich 150. A všechno je spojené a svařené. Najdete tu nýty, šroubky, matice, maznice, regulátory a tak dále. A přesto cítím jistou hořkost. Narodil jsem se na železnici, jsem synem železničáře a nikdy jsem na těchto strojích nejezdil. Ano, je to trochu zklamání. Guy Bualo jezdí často na venkov, do Stigny k Benoitovi Semlatovi. Ten si tam před několika roky otevřel malý podnik, ve kterém vyrábí stavebnice lokomotiv. Nabízí svým zákazníkům hotové lokomotivy rozložené na díly, které si každý může podle plánku sestavit, tak aby získal lokomotivu à la Guy Bualo. Tak a je to. Můžete namontovat a seřídit ojnice. Tím se trochu zabavíte. Teď zrovna vidíte výrobu kotle. Tohle je kotel, který přijde sem. Vidíte? To bude 9. součástka, příčná stěna, oddělující motor od vnitřku vozu. A tady jsou další. Všechno je opracované a připravené. Ručíme za kvalitu práce. Všechno vyrábíme tady. Je to moc hezké. Opravdu je to moc hezké. Benoit Semlat sestavuje a všechny součástky potřebné ke stavbě lokomotivy vyrábí. Jeho výrobky jsou určeny pro tisíce nadšenců v celé Francii. Snažíme se o co možná nejvěrnější kopie. Věnujeme se i těm nejmenším detailům, těm nejmenším šroubkům, jejichž velikost počítáme na milimetry.
Prostě se snažíme dokonale zachovat všechny detaily. V tom je rozdíl mezi maketou a miniaturním modelem. Jaký je ten rozdíl? Maketa je co možná nejvěrnější detailně propracovaná kopie skutečného stroje, zatímco u miniaturního modelu se na některé detaily tolik nehledí. A co vyrábíte vy? Makety. Velkou výhodou stavebnic je, že amatéry zbavují starostí s výrobou součástek, na které je třeba mít znalosti jemného mechanika. Existuje jen málo amatérů, kteří jsou schopni odlévat mosas do forem. Sesazovat osy kol. Nebo skládat jednotlivé díly karoserie. Skládačka jako je tahle se prodává za cenu kolem 3 000 eur. Přidejte k tomu tisíce hodin práce a získáte skutečně vzácný sběratelský objekt. Člověk by si mohl myslet, že sběratelství je esence lásky ke krásnému dílu a k dokonalé mechanice. Požitek estéta, který toleruje pouze nejvyšší kvalitu. Omyl. Když chce člověk něco sbírat, stačí si stanovit pravidla. Jsme v Connecticutu. Jeden zdejší obyvatel, Stan Trotsky, vlastní největší sbírku plastových vlaků v celých Spojených státech. Je to kompletní sbírka miniaturních plastových vláčků značky Marx, vyrobených v letech 1948 až 74, kdy firma zkrachovala. Tohle jsou obyčejné plastové vagóny z 60. a 70. let. A tohle jsou Marxovy vojenské vlaky, také z 60. let. Tohle jsou plastové vagóny s 8 koly, kterým se říkalo luxusní, také z té doby. A tohle je souprava Cape Canaveral, je velmi hezká. Chce mít všechno a nic si nenechat ujít. To se ovšem snadno řekne. Marxovy vláčky byly ve své době považovány za naprostý brak a nikoho by ani nenapadlo je sbírat. Louis Marx nechal na každou krabici napsat, máte aspoň jeden vzorek od každého? Dneska se musí dobře bavit, když na mě z hůry kouká. Myslím, že můžu říct, že mám aspoň jeden vzorek od každého. Ale už zítra to nemusí být pravda. A to je na téhle sbírce vzrušující. Objevování. To, čím jsou Marxovy vláčky odlišné od jiných, je materiál. Jsou vyrobeny z plastu, odlévané do forem. Uvnitř je přesný elektrický motorek. Říkalo se, že ten bude fungovat, ať s ním budete dělat, co chcete. A je to pravda. Jsou to jenom hračky. Vůbec nejsou vypracovány detailně. Ale najít je v takovém stavu je jako najít poklad. Louis Marx tvrdil, že vyrábí hračky. Když začal s výrobou žlutých lokomotiv, vzal jakékoliv žluté granule a naplnil jimi stroj. První várka pak byla jasně žlutá, druhá třeba tmavší. Bylo mu to jedno. Ale já jsem se vždycky snažil mít aspoň jeden exemplář světle žlutý a jeden tmavě žlutý. Ten tmavý se ale scháněl hodně těžko. Louis Marx prodával své výrobky hlavně v obchodních domech. Snažil se proto být co nejlevnější, mít co nejnižší ceny. Proto své modely upravoval. Tady je příklad. Tahle lokomotiva měla mít zadní nápravu, na kterou měl být napojený tender, ale nakonec ho odstranili. Srovnejte tyto verze. Tohle je model S a tohle bez. Tímto způsobem ušetřili několik centů. Chtěl bych vám ukázat něco velmi zajímavého, co by chtěl každý kluk najít pod vánočním stromkem. Tady je nákladní vagón s nářadím pro veřejné práce. Jsou tam hadice, hrábě, dokonce kancelář pro mistra, lopaty, krumpáče. S tím by si takový kluk vydržel hrát celé hodiny. To všechno je velmi americké. To byl americký sen Louise Marxe, stavět vlaky. Jiným prvkem amerického snu je samozřejmě sklon ke gigantismu.
Ve Flemingtonu ve státě New Jersey najdeme největší dráhu pro vláčky na světě. Je to atrakce, za kterou se platí, co si jako Disneyland miniaturních vláčků. Celoživotní dílo jednoho člověka. Tím člověkem je Bruce William Zagasino. Bývalý varhaník, který vydělal jmění na informatice a pak peníze utratil za železniční modely. Jeho dráha je obrovská, vytvořená z tunelů, utajených zákoutí a mostů. Jezdí po ní takřka 200 vlaků. Všechny jsou řízeny z centrálního sálu, připomínajícího atomovou centrálu. Návštěvníci mohou dráhu obejít po cestě, která stoupá a klesá, protože tahle dráha, připomínající egyptskou pyramidu, nezabírá jen horizontální prostor. Také stoupá vzhůru a její převýšení dosahuje místy 15 metrů. Obejít ji trvá jedné rodině tak 2 až 3 hodiny. Musí ujít vzdálenost kolem 0,5 kilometru. Historie této dráhy začala tím, že jsme spolu se ženou koupili nedaleko dům. Bylo mi 18, když jsem začal na takovou dráhu myslet. Původně jsem ji chtěl udělat v podzemí, ale pak jsem musel k původnímu jednomu patru připojit ještě 5 podzemních a nakonec nad tím postavit dům. 99% práce jsem udělal sám. Než jsme mohli dráhu v roce 1997 otevřít, 4 roky jsme na ní pracovali 18 hodin denně a 7 dní v týdnu. Strávil jsem tu kus života. Je to největší dráha pro miniaturní vláčky na světě a je uvedena v Guinnessově knize rekordů. Je aspoň 100x větší než druhá největší dráha. Naše vlaky jezdí po tratích dlouhých 15 kilometrů. Stavba však vyvolává kontroverzní reakce. Někteří nadšenci železničního modelářství na ní pějí chválu a nechávají se strhnout jejími obrovitými rozměry. Teď jsme aspoň ve výšce 3. patra. Odtud vypadá všechno hrozně maličké. Muselo dát strašnou práci tohle všechno postavit. Ale opravdoví znalci jsou mnohem rezervovanější. Není to zase až tak špatné. Ale je to moc velké a místy mi to připadá ušité horkou jehlou. Jak říkám, není to tak špatné, ale viděl jsem spoustu menších drah, které byly mnohem, mnohem lepší. Ale největším Bruceovým úspěchem je, že díky tak obrovské dráze si může vychutnat pocit, který zažije jen velmi málo modelářů. Jako Gulliver se smí procházet po svém liliputím železničním světě. Všichni modeláři totiž touží vsednout jednoho dne do skutečné lokomotivy. Existuje ovšem ještě jedno řešení, které jim umožní dosáhnout svého. Mohou zvětšit rozměry svých maket, aby do nich mohli usednout a stát se opravdovými strojvůdci. Vítejte v klubu přívrženců parních lokomotiv. Klub Sanua na pařížském předměstí má 30 členů a disponuje dráhou, kterou jim propůjčil zdejší městský úřad. Prezidentem klubu je Jean-Louis Seratinsky. Každý se k nám dostal přes železniční modelářství, protože všichni jsme si jako kluci hráli s elektrickými vláčky. Já jsem začal, když jsem ještě neuměl chodit, a vláčky jsem strkal po podlaze. A pak jsem objevil malou parní lokomotivu, což je jedna z vrcholných forem modelářství. Je moje a funguje jako velká lokomotiva. Když ji řídím, slyším dech stroje a to je úžasné. Tyhle modely parních lokomotiv jsou zcela výjimečné. Nevyrábí je žádná továrna a nedají se nikde koupit. Každý si musí svou lokomotivu postavit sám. Nous maintenons des
Udržujeme úzké styky s podobnými kluby v zahraničí, v Anglii nebo v Belgii, kde mají jeden takový klub nedaleko Bruselu. Už několik let dokonce existuje velmi dobře fungující asociace těchto klubů. Pořádáme setkání všech milovníků parních lokomotiv, na která přijíždějí naši přátelé z celé Francie, Belgie, Holandska, Anglie a Německa. Scházíme se několikrát do roka. Tyhle modely v sobě mají něco magického. Dá se to jen těžko vysvětlit. Je to skoro jako droga. Když se takovým modelům začnete věnovat, myslíte na ně skoro pořád. Vlastnit takovou lokomotivu je snem každého kluka. Je to opravdová parní lokomotiva, ale fór je v tom, že je to zároveň nádherná klukovská hračka. Někteří lidé mají lokomotivy, které s těmi skutečnými nemají nic společného. Dalo by se říci, že jsou to stroje experimentální, protože je stavěli lidé, kteří si chtěli vyzkoušet různé techniky. Jezdí tu třeba turbínové lokomotivy, které na opravdových železnicích nikdy neexistovaly. Řídil jsem se jen několika výkresy, které jsem našel v jedné knize. Obdivuji kreativitu a tak jsem se nechal vést hlavně svou fantazií. Ve skutečnosti neexistuje? Neexistuje a není k němu žádný plánek. Já jsem vždycky takové věci miloval. Jako kluk jsem místo běhání za holkama trávil čas v dílně. Když někdo postaví letadlo a to letadlo vzlétne, má obrovskou radost. Je to úžasné, ale ten člověk nesedí na palubě a my jsme na palubě.